Pamatujete na známou písničku Ivana Mládka Zkratky? Tak na ní trošku navážeme. ATV, UTV, SSV. Honzo Mertle, co znamenají ty zkratky? Ty zkratky znamenají označení jednotlivých kategorií, jako jsou sportovně užitkové čtyřkolky, pracovní čtyřkolky a buginy. To, co je tady za námi, jasně. To, co je tady za námi, a my si dneska představíme právě zástupce těch jednotlivých kategorií od nové čtyřkolkové značky Segway. Značka to nová není, všichni pamatujeme, jak ještě před pár lety v Praze a v jiných velkých městech jasně. Se proháněli turisti na těch samohybech, takže díky té restrikci ze strany těch měst se asi přeorientovali na jiný segment. Segway založil divizi Segway Power Sport a začal vyvíjet už před nějakou dobou právě novou platformu těch čtyřkolek. Hmm. Pojďme si probrat to, co tady máme za zády. Tak my tady máme z té klasické řady sportovně užitkových čtyřkolek 600 Snarlera. Je to jedno válcový motor o obsahu teda 600 a máme také pracovní čtyřkolky o objemu 1000 kubíků, což jsou dvouválce a tu buginu taky tisícovkovou. Čem jsou tyhle stroje jiné? Čem se liší od konkurence? Tak od konkurence se liší tím, že mají právě třeba lepší napojení, co se týče těch mobilních technologií a lze je ovládat přes mobilní aplikaci. Může se nastavovat rozsah účinnosti posilovače, může se koukat, kde člověk jezdil, jakou rychlostí jezdil, jaký měl otáčky motoru, může si tam kontrolovat dojezd. Prostě takové ty věci, které jsou spíš lidé zvyklí vidět. To je to, na co lidi slyší. Automobilů, tak to už tady Segway prošlápl ve čtyřkolkách. A zároveň mají v zastoupení i hybridní pohon, kde je možný jet jak na elektřinu, tak na benzín, nebo na obojí zároveň. Díky tomu se rozšíří ta možnost toho použití ty čtyřkolky někde v nějakých zónách, třeba ze zvířatama, kde je právě třeba žádoucí nejet přímo na ten ať už benzín. Kvůli emisím nebo kvůli hluku. Kvůli hluku. Řekněte mi, Honzo, co třeba ten pracovní stroj umí? Co zvládá? Ta pracovní čtyřkolka Fugelman s dvouválcovým motorem o obsahu 1000 kubíků, tak ta je primárně určená na práci, to znamená, na navijáku má tažnost 2 tuny, na kouli můžete dát 1,5 tuny, jak vidíte na tom vozíku, co máme naložený dřevem. Můžete na něm na korbičku naložit europaletu, 300-400 kilo, žádný problém. A můžete si ji osadit třeba kabinou na zimu, abyste měl vyhřívání. Honzo, co nějaké příslušenství, nějaké vychytávky u těch dalších strojů? Tak teďka před zimou se nabízí sněžné pásy, které je možné využít jak na jízdu po sněhu, tak i na jízdu po asfaltu nebo po blátě, takže není nutné se bát, že se ty pásy nějak poničí. Můžete mít i vyhřívaný různé věci, jako jsou rukojeti, na palec pod plyn, na sedačku. Si udělat prostě komfort. Pro ty rozmazlenější. Do toho studenějšího počasí. Honzo, pro ty, kteří se na první pohled zamilovali do těch strojů, kde a za kolik je můžou pořídit? Na www.segwaypowersports.cz můžete najít více informací i zastoupení jednotlivých dealerů, u kterých je možné Segway Snarler v provedení 600 koupit za 189 990 anebo Segway Fugelman koupit za 419 990 korun. Honzo, moc krát děkuju. Co říkáš, Ježíšku? Je to výzva, co? No a protože to byl poslední letošní tip, tak milí diváci, všem krásné Vánoce.